Vítám vás na dnešní diskuzi, která vznikla na popud sociální iniciativy Zikaron Basalon a váže se k Mezinárodnímu dni obětem holokaustu, který každoročně připadá na 27. ledna. A naším hostem je spisovatelka, nositelka státního vyznamenání prezidenta České republiky za zásluhy v oblasti kultury, česká krajanka žijící v Izraeli a přeživší holokaustu, paní Eva Erbenová. Vítejte, paní Erbenová, děkujeme za přijetí našeho pozvání. A děkuju. Otázky paní Erbenové bude klást pan velvyslanec České republiky v Izraeli Martin Stropnický. Dobrý den, pane velvyslanče. Dobrý den. A tímto vám předávám slovo. Tak já taky všechny moc srdečně zdravím, především paní Evu Erbenovou a děkuji za to, že s náma jde do téhleté technicky trošku složité hry, protože nám se, a věřím, že nám se snad podaří, a vypadá to nadějně, propojit neuvěřitelná města, jako je Jelník a Hranice na Moravě a Tel Aviv a Aškelon, což si myslím, že je docela odvážný pokus, ale já věřím, že se nám to povede, totiž paní Eva Erbenová, a vítám samozřejmě všechny studenty a pedagogy, to bych nerad zapomněl. Dokonce jsem slyšel, že máte studují francouzské gymnázium. A paní Erbenová, pustíme se do toho, ještě možná pro studenty. Paní Erbenová je zcela výjimečná dáma, obdivuhodná. My už jsme se samozřejmě viděli a setkali a bylo to vždycky moc příjemný. U dámy se to nemá říkat, ale já si dovolím udělat výjimku. Ročník 1930, prosím. Tak jenom, abyste to konfrontovali s tou tělesnou i duševní svěžestí, kterou paní Erbenová tady prokazuje. Její život je neuvěřitelný román, neuvěřitelný příběh, ale se šťastným koncem, to rozhodně řekl bych. Ale paní Erbenová prošla neuvěřitelnými peripetiemi. A o tom si budeme teď povídat. Já už nepovedu dál tenhle ten monolog, ale hned se vás, paní Erbenová, zeptám na začátek. Řekněte mi něco o těch úplně dětských letech, o těch 30. letech, než nastala válka. Do jaké rodiny jste se narodila a jaké bylo to vaše nejúplejší dětství? Nejprve vás chci pozdravit a se těším, že jsem s vámi. Moje dětství bylo krásné, moje dětství bylo skutečně to nejhezčí, na co si dneska vzpomínám a když se vracím, tak vidím, jaké štěstí to bylo narodit se v České republice. Narodit se rodičům, kteří vlastně byli odchováni, moje rodiče byli už asi čtvrtá generace žijících českých židů, kteří byli kompletně asimilovaní. My jsme měli Vánoce a Chanuka a Velikonoce a barvili jsme vajíčka. A život byl krásný. České luhy a háje byly otevřený a milovali jsme je. A já jsem myslela do roku 38, že svět je krásný, že všechno zůstane tak, jak je. Byl organizovaný život, měli jsme hezký domek se zahrádkou, měli jsme pejska, měli jsme kočičku a měli jsme králička. Všechno bylo takový milý. Nic nenaznačovalo, že by se mohlo tohle všechno ztratit z mého života. Můžu jenom doplňující otázku. Přece jenom v Německu už se děly věci, abych tak řekl. A Hitler byl u moci od roku 33, pokud se nepletu. Vnímala jste nějak, nebo vaši rodiče spíš, mluvilo se o tom u vás doma, že přece jenom nějaké nebezpečí tady relativně blízko od vás narůstá?
V roce 1938 poprvé jsem zjistila, že jako něco se děje, když jsem si šla koupit zmrzlinu a viděla jsem na zmrzlináckém obchodě na dveřích veliký plakát a na něm byl ošklivý takový dědek se psem a stálo tam židům a psům vstup zakázán. Mně se to teda zdálo hrozně takový divný a moc jsem to nevnímala. Koupila jsem zmrzlinu a šla jsem domů a povídám, co tam na těch dveřích je za ozdobu. No tak od té doby mě bylo vysvětlené. No. A taky pak šly věci velice rychle. Všechny najednou rodiče seděli víc u rádia a poslouchalo se. I byly debaty o tom, že ten a ten z přátel odjíždí do Ameriky nebo tam a onde. Tatínek řekl, my jsme Češi, my jsme občané České republiky, my to přežijeme tady doma, Hitler nebude na věčnosti, ta obluda se nebude držet, to nejde, to přečkáme. A vůbec se nemyslelo na emigraci. Maminka se zúčastnila, ale přesto různých kurzů, byla v Rabcova studená kuchyně a byly různé takové, kdyby náhodou přece jenom do Ameriky a zažádalo se, ale skutečně odjet jsme nechtěli, tatínek nechtěl. Taky byla možnost do Šangaje, protože hledali, přijímali Židi jako lékaře a inženéry, tak tatínek by byl mohl jet. Ale nechtěli, byli přesvědčeni, že to se přece nemůže stát, nikdo nemyslel, že to veme takové rozměry a že se stane skutečně to, co se stane. No tak budeme trochu hladovět, všechno nám seberou, nevadí, budeme pracovat, koupíme si nové a zůstaneme doma, kam se požene. Kdy došlo teda a jak k tomu zlomu, který vedl k tomu vašemu pobytu v Terezíně potom? Prosinci, 11. prosince jsme dostali předvolání do Terezína, no ale předtím bylo, že nám vzali tu vilku, že nám vzali auto a že jsme se museli přestěhovat do mnohem menšího bytu, ale to všechno se bralo nějak stoicky, na to na všecko se řeklo, OK, to přežijem, to není nic. A když jsme odešli do Terezína, transport, to bylo, krutá zima byla, hodně sněhu. Promiňte, jaký rok to byl? 1941, prosinec 1941, El Transport. My jsme přišli hned po těch prvních AK-1, AK-2 a pak Terezín byl ještě prázdný, skoro. Teprve se začal budovat. A jaký byly ty dojmy po příjezdu tam? Jak to na vás působilo? Strašně. Tak nějak jako všechno, Terezín je přece samá kasárna. Přinesli jsme do drážďanských kasáren a tam byl povel muži vlevo, ženy vpravo a najednou všechny muži odpochodovali, nevěděli jsme kam. Nás nacpali do takových ubikací, 20-30 lidí do jednoho pokoje, bez slamníku, na zemi. Nikdo nevěděl vlastně, co se děje. Já, když na to dneska vzpomínám zpět očima staré ženy, která viděla to dítě, tak to bylo všechno něco tak neuvěřitelného pro nás. Ale věděli jsme, že to je situace, ve které se nacházíme a nějak život je silnější, než kdy všechny ty hrůzy a člověk se nějak přizpůsobí a během času si najde to místečko. Nějak jsme se v tom Terezíně zorganizovali. A musím říct, že společnost lidí, kteří do Terezína přišli, byli tak kvalitního něco, bylo něco tak úžasně to, ta, jak bych to řekla, ne to jenom to kamarádství, ale ta organizace. Každý věděl, že to se prostě musí překousnout. To nebude trvat věčně, my to přežijeme, my to vydržíme a to byl ten vítr, který vál v Terezíně, že všechno přejde, všechno, co se chce, za ruce se vezmeme a přežijeme. Jak vypadal takový běžný den v tom Terezíně? Z čeho se skládal ten den? Podívejte, mě bylo, když jsem přišla do Terezína, mě bylo 11.
A my děti o nás se starali úžasně. Zaprvé, na začátku nesměli jsme se učit, nesměli jsme se scházet nějak zvlášť, ale Terezíně jsou obklopený valem půdou, na které se začaly pěstovat, začalo se dělat zahradnictví. Začali jsme rejt, dali nás do takových skupinek, 20 dětí a začalo se zahradničit. Jmenovalo se to, jak se to jmenovalo německy? No, začali jsme sázet mrkev a zeleninu a naši parťáci byli starší děti, tak už 18 lety, kteří už tu byli víc ve škole, tak jsme se bavili o francouzské revoluci, o Marii Terezii, o Napoleonu, jaký to byl mocnej ten a taky to prohrál. Stejně tak to prohrál Hitler jako Napoleon a najednou naši, jako my jsme mluvili úplně o jiných věcech, když já o tom dneska přemýšlím, tak jaké jsou řeky v různých zemích a co je hlavní město různé země. Jako naše, my jsme žili v úplně jiném světě. A když dneska vemu do ruky například časopis Vedem, který ty kluci tam psali v Terezíně, který v životě neviděli nějakou cizí zem mimo Česko, mimo Prahu, jaká fantazie, jak se to vyvíjelo, tak to byla velice kvalitní společnost, co v tom Terezíně byla. Zaplatili jsme to draze. No bylo to, myslím, že bylo 15 000 dětí, které prošlo Terezínem. A z toho jsme se vrátili 100. Vy jste tam poznala taky svého budoucího manžela, Petra, ano. Ne? Ano. Můžete o tom říct pár slov? Můj manžel byl o 10 let starší, takže jako jsem měla respekt k němu a on se na mě jako moc nedíval, jako na nějakou ženskou, ale tak on byl zodpovědný za mládež, kdy vždycky přišlo jako 100 dětí, to bylo ve 20. Hundertschaft, 100, a ty se mohli vzít do Trávčic. Trávčice jsou vedle Terezína a tam byla veliká rajčatová pole. A tam pracovat, to bylo jako jít do ráje. Zaprvé jsme jedli rajčata a kradli jsme ty rajčata a dávali jsme si to do podprsenky, kde jsme nic neměli, tak jsme tam nacpali rajčata, aby jsme mohli něco přinést domů. A po cestě, jak jsme šli do Trávčic, byl třešňový strom. Tak jsme se vrhli na ty třešně a Petr řekl, jeste kolik chcete, ale neberte nic, ponad cestě jsou jem, neberte nic z domu, ne, nešlojzovat, nekrást. No, ale po cestě, když jsme se k večeru vraceli z práce, tak vidíme, že Petr má celý záda červený a že je tam takovej hrozný flek. No, hned jsme se dovtipili, že jsou to ty třešně. Váč on si vzal hrstku třešní, zavázal je do ranečku, dal si to tak jako, přivázal si to na záda, na to si dal bundu a myslel, že to tak pronese, no ale ty třešně jako se mokvaly tam a chtěl mamince přinést třešně, protože jeho maminka měla moc, moc ráda třešně a tak jich chtěl přinést. No tak my jsme po cestě ho bránili, tak jsme, on se otáčel tak, aby vždycky byl zádama k nám a obličejem k nějakému četníkovi, ale četníci byli moc tolerantní k nám, četníci nám nikdy nic špatného neudělali v Terezíně, ale přece jenom to bylo riziko, no ale ty přesně se dostali do Terezína a maminka si na nich pochutnala a všechno bylo v pořádku, jenomže to zůstalo jako takový vítězství, že my jsme prošli a nebylo Petra vidět a nebyli nikdy. Ty třešně se dostali domů. A teďko to má ještě dozvěnu. Moje vnučka od mýho nejmladšího syna byla v Osvětšině a jako ze školou a našla na stěně takovou listinu, kde jsou jména všech lidí, kteří z našeho transportu šli do plynu. Petrova maminka jela s naším transportem, a to já jsem ještě nevěděla, že to je Petrova maminka. A šla rovnou do plynu. Bylo jí 42 let, měla šedé vlasy a její jméno je na ty stěně v Osvětšině. A moje vnučka to tam našla, tak prstem ukazuje Klára Eisenberg, že to je moje
Babička, ne, prababička. Babička. Paní Erbenová, do té Osvětimi jste se museli přesunout v kterém roce? V říjnu 44, když v Terezíně vypukl tyfus, tak Němci najednou prohlásili, že Terezín je příliš malý a že se musí nový lád, nějaký nový nový Terezín vybudovat. A odešli všechny muži od 18 do 50 let, myslím, nebo 45, nevím přesně už. A tenkrát tatínek odešel, to byly ty říjnové transporty. A my asi za pár dní Němci prohlásili, že nové ghetto je hotové a kdo chce, se může hlásit dobrovolně. No samozřejmě jsme se všichni hlásili dobrovolně za tatínkem, za synem, každý chtěl zase spolu být. No a jeli jsme 3 dny, už byly nálety, Drážďany byly bombardovány tak nějak a vlak se zastavil v Osvětimi. Promiňte, že vám přerušuju, ale oni vám neřekli, že to je vyhlazovací tábor. Ne! Hlavně ne! To je prostě normální ne! Ne, my jsme neměli tušení, že Osvětimi existuje. My jsme vůbec nevěděli, co to je. Když se vlak zastavil, tak my jsme ani nejeli do Byčáky, my jsme jeli obyčejnýma vlákem jako osobním, ale okna byla zabedněna, aby se nevidělo ven, ale mezi těma prknama byly škvíry, že se ženy koukaly tak ven, jako bylo něco vidět. A tak maminka se dívala ven, když se vlak zastavil v Osvětimi a povídá, ach, tady nezůstanem sami psi a ty lidi, takový divně oblečený lidi, to je nějaký trestanecký tábor. No a v tom okamžiku se roztrhly dveře a ty psi a ty štěkot a to všecko, a byli jsme prostě tam. A to jsme si ještě pořád mysleli, že ten komín a to... Ten oheň je nějaká továrna, kde ty muži pracují. Ale Osvětim bylo úplně jako... Vystoupit v Osvětimi, to je jako vystoupit v pekle. To je úplně dostat šok. Člověk najednou cítí takovou nasládlou nevůni, no, tak vzduch. A ten oheň a to horko a ty lidi. Nikdo nemluvil. Každý žval, křičel, psi štěkali. Ne, nepopsatelný chaos, který... Jste tam přišla o tatínka, pokud vím. Tatínek tam zemřel? Tatínek zemřel v Kauferinku. Aha. A v té Osvětimi teda ten denní život, to vlastně každý den vám hrozilo, že s prominutím na vás dojde řada, nebo jak se tam dokázalo s tímhle existovat? Osvětimi? Ano. V Osvětimi se stálo hodiny apel. Apel to znamená, že jsme stáli venku a nás počítali. To bylo asi 4x denně. První v 5 hodin ráno, potom v poledne, odpoledne, večer. A tím se naplnil celý den, že nás počítali. Bez konce z jednoho místa prováděli na druhý. Nepracovali, my jsme nepracovali v Terezíně. 3x byla selekce, kde vždycky vzali, a my z Terezína jsme byli ještě tak docela přitěle, takže nás vzali na práci. A koncem ledna jsme odešli pěšky, dostali jsme lepší šatstvo a šli jsme do Gross Rosen, to byl takový odbočka. Gross Rosen je veliký koncentrační tábor a ten měl několik ramen. Tak do jednoho takového ramene jsme se dostali a tam to bylo strašné. Tam se dělali příkopy proti tankům, do kterých se vkládal ostnatý drát. A v té strašné zimě, když se člověk píchne tím ostatním drátem a není jod a není nic, to začne, to bylo úplně hrozné. A ne, tam jsme vlastně byli dřív, tam jsme přišli nějak v prosinci, protože v lednu začal potom pochod smrti. V lednu najednou se objevily džipy a ženy tam začaly, to byl jenom ženský tábor, začaly
se radovat, že přišli Američani a že je konec války, poněvadž jsme už slyšeli. Slyšeli jsme děla, slyšeli jsme letadla, slyšeli jsme takový válečný hromovití. A každý už věděl, že se válka končí, že nějak, že to všechno končí. No ale přijeli džípy a vyskočili takový mladý, zdatný vojáci, Němci, SS a psi a během pár minut likvidovali celý tábor, protože se právě blížila fronta a oni nechtěli, aby Američani nebo Rusové viděli, co se tam děje. A od té doby jsme šli do 20. pro mě do 17. dubna každý den tak 30 kilometrů pěšky po zadních silnicích, aby nás nebylo úplně po opuštěných silnicích, bych řekla, mezi lesy, aby nás populace neviděla. Lidi, kdo neměli, nemohli už jít dál a posadili se, byli okamžitě zastřeleni. Mrtvoli po cestě vroubili cestu a každý den, každý den, každý den. Přes noc nás často nechali venku. A kdo usnul v té zimě, a tam bych chtěla podotknout, že bylo taky takové hrdinství například, že ženy se posadily v té zimě a začaly povídat o tom, co se vařilo doma. A jenom tak, jako se si utéct myšlenkově z té šílené tragédie, v které jsme se nacházeli, neoblečený, hodně lidí bez bod, v té strašné zimě. Tak jsme si vykládali o tom, jak to bude zase hezký doma. Maminka mě vykládala, co budeme, co si koupíme a kam půjdeme. A jakože tohle pomine. To je teď, to musíme přežít, to musíme nějak vydržet, ale každým dnem se blížíme konci této mizerie. A bylo v tom něco, když na to dneska myslím, něco úžasného, dovést se vysvobodit z té situace, ve které se člověk nachází a představit si, že jako to bude lépe. No. Došli jsme do Svatavy v dubnu, tenkrát se to jmenovalo Zwodau a bylo to zabrané německé území, byli to Češi, bylo to Česko, ale zabrané. A ta maminka umřela vysílením. Odešlo nás tam z toho Grossrosen 1900 žen a zůstalo potom po válce 170 naživu vůbec. A do Svatavy nás došlo ještě 250. To vím samozřejmě všecko teprve po válce. A na druhý den, když maminka zemřela, tak nás ještě hnali dál a nahnali nás do Stodoly, kde já jsem se zahrabala do sena, kde vedle mě asi byla kráva, buď to tam byla ještě, nebo tam byla předtím, ale byl tam hrozný zápach, ale teplo. A já jsem se do toho zahrabala a nevím, jak dlouho jsem tam spala, ale když jsem se probudila, tak jsem byla sama. Tak mě tam nikdo nenašel, oni odešli a já jsem byla klid, ticho, nikdo. No tak odtamtud jsem pak ještě šla 3 dny, hledala, potkala jsem nějaký český chlapce, který mluvili česky a já jsem na ně hrozně radostně volala, že tak já umím česky, tak oni povídají, hele, jde okolo mrtvola, jde proti nám mrtvola. A začali se vyptávat, odkud jdu a proč nemám to a proč vypadám tak a onak. A když jsem jim začala povídat, no, tak mysleli, že jsem cvok, že jsem trošku nedobře v hlavě a povídali, pojď s námi, tady my bydlíme, tady za řekou je vesnice, Postřekov, no ale já jsem s nima nemohla jít, protože předtím jsem potkala za ty 3 dny, já jsem pořád usínala, podél trati, jak jsem šla, tak jsem myslela, že by nejde najdu nějaký domek a že snad tam půjdu a když už jsem viděla nějaký domek, tak jsem se tam bála jít. Protože tak kdo mě veme za pšivenou, špinavou a tak dále. No tak nějaký
německý voják, který dezertoval, úplně mladý, mladý chlapec, říkal, že jako válka skončila prohraná, a taky se mě ptal, odkud jdu, a taky se na mě tak velice nedůvěřivě díval, ale hlavně mě dal napít ze své termosky kávu, kde byl cukr a mléko, a to mě skoro zabilo. Právě, protože když třeba nejsou zvyklí po celá ta léta cukr a mléko, no tak jsem byla v hrozném stavu. No. A pak se vás přijala ta rodina Jonových? Ano. Ano. Tak jsem se dostala potom ještě po různých peripetích do Postřekova, kde mě našli u potoka. A potom vlastně už jsem, tam jsem omdlela a probudila jsem se v čisté posteli a okolo mě lidi a povídají, potřebuje doktora tady umřít. Je na to krásný film o zlém snu, který udělal Pavel Stingl. A tam ty lidi skutečně hrajou sami sebe. No a tam mě potom vypiprali, krmili mě mateřským mlíkem. Byla tam jedna dcerka, co měla miminko, a ta porodní bába. Oni se báli ke mně zavolat lékaře, poněvadž pan doktor se někdy nabumbal, a tak to nebylo dobré, kdyby někde něco řekl. Tak zavolali porodní bábu. A porodní bába přinesla mléko a tím mě celý týden krmili. To byl duben 45 zhruba? Prosím? To bylo v dubnu roku 45 nebo tak ne? Ano, ano. V dubnu 45. A potom teda válka skončila, vy jste šla kam? Nebo co jste se... Válka skončila... A všichni se smáli a všichni tleskali a všichni se radovali a já jsem plakala. Protože vlastně pořád, co byla válka, tak já jsem měla jenom, já jsem měla jediný cíl, zůstat naživu, nějak, něco dělat. A najednou už jsem nemusela bojovat, jako už to bylo OK. Tak co teď dál, kde je maminka, kde je tatí? Já jsem byla přesvědčená, že tatínek zůstal, že tatínek přežil, protože když se to mně podařilo, tak jemu se to určitě taky podaří. Neměli jsme tenkrát tušení, co všechno jako se dělo okolo nás. Viděli jsme to, co se děje nám. O, jste se mě ztratil. O, všechno v pořádku. A já jsem tenkrát neřekla, že jsem židovka u Jánu. Já jsem si vypůjčila identitu mojí přítelkyně ze Strašnic, kterou jsem chodila do školy. Ta se jmenovala Eva Králová, její tatínek byl lékař, ale byl komunista, já vím, že ho vzali, něco se tam dělo. No tak jsem se prostě přestrojila za ní. Ale potom jsem po válce jsem řekla, no tak ten sedlák Krištof řekl, no myslíš, že my jsme to nevěděli, že by jsme tě poslali. To byli lidi, to byli skutečně lidi, kteří měli Boha. A přihlásili mě na židovské obci v Praze, kde se hlásili všechny jména. Ponač lidi se hledali, každý hledal každého. No a našla mě tetička, která byla Árika, žena maminčinýho bratra, a to byla taky taková katastrofa. Byla v Heřmanově Městci, kde se maminka narodila, tam měl dědeček továrnu na obuv, kterou zdědil potom strýček, ale aby to nepřišlo do rukou Němců, tak se jako pro forma nechal rozvést a továrnu dostala tetička. Všechny tyhle věci jsou, je celý román, než aby se to vysvětlilo. No. A tetička zůstala naživu tam ve vile, kterou apropo postavil Los, architekt, který, ano, to by, my jsme byli rodina docela nechudá. A tetička pro mě přišla a já jsem šla s ní, tam jsem ještě absolvovala měšťanku 5. třídu a zůstala jsem u ní rok, ale nebylo to takový dobrý u tetičky. Já jsem byla úplně jiný dítě, ono to prostě, já už jsem nebyla dítě a tetička nevěděla taky, jak se mnou, prostě to nešlo dobře dohromady, ale jsem věděla, že v Praze je siročinec, kde jsou děti tak jako já, tak jsem se tam přihlásila a jednoho krásného dne jsem tam odjela. To bylo v Belgický, v Praze, Belgická 20. Je Lauderova škola dneska. A tam jsem zazvonila a prostě mě přijali a
přivedli mě na pokoj, kde jsem našla přítelkyni, s kterou jsem seděla v Osvědčině, když nám se ostříhali vlasy. Z Terezina se mi znala, Marta Eisnerová. A v Osvědčině jsme seděli vedle sebe a plakali jsme ty naše nádherné vlasy. Marta říkala, sundávají nám záclony. Víte, ale všechno i to se bralo nějak s humorem. No tak co, tak budu teďko brečet, že mě... Nemůžu nic dělat tak, jak tak, tak mě vlasy narostou, nenarostou. Ale to byl takový, my jsme se potom nemohli poznat, poněvadž to člověka tak strašně změní a ty hadry. No a tak jsme se potom... Jenom jednu otázku, která možná není úplně fér, ale ta vaše tetička, to byla sestra vaší maminky? Ne, tetička byla žena maminčního bratra, paní Vlastová. A byla to židovka? Ne, nebyla. No protože nebyla židovka, tak se ty stříček jako pro forma nechali rozvést. Rozumím. Protože tady právě bylo mění, tady byly domy. Jasně. A tady byla ta továrna na obuv a tak to všechno se přepsalo na tetičku. Jasně. A strejček se skoval v seči u nějakého sedláka a ten sedlák ho tam skovával, až ho nějak okolní lidi dobrý udali. A přišli a vzali ho a ještě strejček potom ho zabili v Mauthausenu. Byl na malé pevnosti v Terezíně a z Terezína do Mauthausenu a tam ho zastřelili. A to nejste vlastně první, kdo mi říkáte takovouhle příhodu s tím udáním těch českých sousedů, protože... Ano, to bylo něco extra. To slyšel opakovaně a když třeba česká rodina nebo na Moravě se ujali nějakého dítěte, který přišlo o všechno, tak vlastně jejich největší obava byla, jak to utajit před sousedama. No jistě, ano. Protože byl nevypočítatelný zrada, byli lidi, kteří prostě byli na úrovni nelidské a Němci za to platili. A víte, například, když jsme šli v Praze do Veletržního paláce, tam tak nějaký takovej stařec vyšel ven, já nevím, jestli byl stařec, aspoň se mě tak zdál, odplivnul si a řekl, jděte a chcípněte tam. Tak taky takový lidi byli. A to bylo mimochodem, to nějak přispělo k tomu, že jste se nakonec rozhodla odejít z Československa tehdejšího? No, to bylo víc komplikovaný. Belgicky, já jsem vždycky chtěla být buď to lékařka, nebo herečka, budete se smát. Já jsem byla ohromná cirkusačka. V Terezíně jsem hrála královnu Ester a já umím recitovat, já si pamatuju ještě do dneška Kytici, já můžu říct Vodníka a Topičovi oči a všechno to mám úplně perfektní. Každý Jiří Svoboda, který se mnou dělal film a ten o Poslední cyklista, všichni jsou fascinovaní mojí 90-letou paměti, já to taky sama nerozumím. Já něco přečtu a můžu to říct. Já vás neslyším. Oh. Co se tady stalo? Pardon, povídejte. Teď já se vás neslyšela, co jste řekl. Ne, že jsem říkal tady takový nejaký vtípek, že bych vás angažoval hned do toho divadla. Já bych hrozně ráda šla, já ještě do dneška ráda takhle dělám. Pojďme dál teda k tomu důvodu, co vás vlastně vyhnalo z Česka. Ano. Tak lékařství už bylo jako příliš, ty hrozny visely příliš vysoko na to, abych šla studovat lékařství. Herectví to bylo úplně vyslovená nemožnost, tak jsme se s Martou zapsali u profesora Kostečky, byla škola ošetřovatelská, také zubní technici, to bylo věčný, myslím, tak nějak. A chodili jsme do školy a já jsem potom si našla práci u doktora Neumana v ulici Anny Letenské, to byl kožní a pohlavní lékař. Tenkrát v Praze velice vyhledávaný lékař, protože po válce jsme měli hodně co dělat. A měli jsme ohromný pacienti. Teda ne, to můžu prozradit, protože to nebyla žádná pohlavní nemoc. Chodil k nám Jan Werich, který tenkrát měl už zánět nosních sklípků. To už začala jeho
nemoc, vlastně, až jsem se to nepoznalo. A já jsem ho označovala, povím, že doktor Neumann měl buky aparát. To bylo něco, to nebylo v Praze vůbec buky aparát. A to jsem ho označovala, pak jsem dostala lístky na divotvorný hrnec. Takže jsem divotvorný hrnec viděla aspoň 6x. A pak k nám chodila paní Fildingrová, která měla něco kožního. No, byla to ordinace vyhledávaná, on byl úžasný lékař a on byl jako jeho dcera, byla moje přítelkyně v Terezíně a ona umřela na tyfus. A jeho druhá dcera je lékařka Eva Neumannová v Praze a on byl víc jako můj otec, ne jako můj boss a naučil mě strašně moc věcí, strašně moc, skutečně jsem byla úplný doktor. No a pak jsem, a pak ještě jsme museli napsat kurikulum. K tomu odjezdu, jestli můžeme, protože to je ještě velká taková kapitola zajímavá strašně, že jste si odhodlala odejít. Že jsem se odhodlala odejít, bylo jenom kvůli komunistické invazi, která přišla jako to. A že tenkrát už jsem byla dohromady s Petrem, jelikož byla proklamace Izraele. Já jsem měla odjet do Austrálie, ale když byla proklamace Izraele, tak jsme šli poslouchat Ben Guriona na obec a tam jsem potkala znovu Petra. A jelikož už jsem byla trošku pohlednější a Petr měl rád ženy, tak se na mě jako víc podíval a pak se na mě díval 69 let. Se nechtěl dívat na někoho jiného, což je hezká vzpomínka. A nemohli jsme se v Praze vzít, protože já už jsem měla vízum do Austrálie, mě chtěla nějaká rodina adoptovat a mohla jsem studovat, jako chtěla jsem být tak moc doktorka, tak bych byla jela do Austrálie, protože z toho Česka jsme museli ven. Já jsem zase byla židovka, zase jsem byla reakcionář, protože tatínek byl inženýr, já nevím, co jsem všechno zase nebyla. Pro nás nebyla, my jsme neviděli žádnou budoucnost. I když v tom Československu, jako když jsme se vrátili z Terezína a ze všeho, šťastný, že jsme zase doma. A najednou to nebylo doma. A mysleli jsme, že zase začneme tam, kde to všechno přestalo. Bude dům, bude naše řeč, náš chleba, naše zem. No a naše to nebylo najednou zase naše. Přijeli jste do Izraele a je pravda to, co se taky říká, že vlastně ty místní, a to byly většinou lidi, kteří sem přišli mezi světovými válkama, tak pohlíželi na ty, kteří vlastně ty koncentrační tábory přežili jako na provinilce a dávali jim to dost nevybíravě najevo. Velice. Bylo to strašné. My jsme přišli do Izraele a neměli jsme nic. Měli jsme jeden kufr, který jsme nic. Neznali jsme řeč. Neměli jsme peníze. Neměli jsme kde bydlet. Neměli jsme žádný známý. Jo, měli jsme taky, který na tom byli stejně jako my. Petr tady měl ještě bratra, který jsem přišel v roce 37, který jako, ale taky to nebylo žádný. Neměli jsme vůbec nic. A lidi se na nás dívali, no, zasloužili jste si to, proč jste to dělali? Mohli jste přijít sem? Chovali se, neměli tušení. Víte, že 40 let já jsem nemluvila vůbec o koncentráku. Nejenom já. Moje generace. My jsme to nějak zametli, mezi námi jsme si pomluvili a taky jsme se stýkali. Hlavně my Češi jsme byli tak, jak jsme mysleli, my to tady trochu předěláme, protože ta kultura tady byla pod nulou. Tady nebylo nic, tady nevěděli, tady mysleli, že Shakespeare jsou nějaký sardinky. Nebo něco podobného. No ne všichni, abych tak neurazila celý svět, tady ještě na mě Izraelci přijdou, ale většina. Já jsem měla sousedku, potom v Aškalonu, když jsme se rozhodli, že nic nemáme a nic to, takže půjdeme do Negevu, to jako do pouště, a že tam se staví továrna na roury, která bude zavodňovat Negev. No a jít tam, tady byly hadi, my jsme neměli elektriku, my jsme neměli vodu. Já jsem chodila pro vodu půl kilometru do nějaký studny a nosila jsem 2 kyble vody. To, ale to netrvalo dlouho, to trvalo léto, 1,5 roku a
asi, ne, 4 měsíce, tak nějak. Pak se toho nějak dalo dohromady, ale byly to těžké začátky. A hlavně populace nebyla nepřátelská, ale člověk radši o tom vůbec nemluví. Buď to vás litovali, anebo vás obvinovali. A to nebylo jako pro nás. Například, my jsme potom, když jsme přišli sem na jih, tak jsme už neměli tu českou společnost a dostali jsme se do společnosti domorodců. A ty byli v Palmachu a ty byli na vojně. A když něco povídalo se večer jako o nějakých dobrodružstvích, co měli na vojně, tak Petr řekl, že on pracoval v továrně na Messerschmitt, to bylo v Osečině, a že jako tam dělali sabotáž, že ty, co tam něco někde ulomili, něco nepřidali to. No tak jedna ta se ozvala, prosím tě, nevykládej nám tady pohádky, vy jste šli jako stádo na jatky. Víte, já jsem byla z toho nemocná, já jsem byla doba, že jsem měla prášky na uklidnění nervů, poněvadž tahle společnost, my jsme chtěli do toho patřit, ale nás nebrali a mělo to hrozně takovou odvahu jít, to jako znovu jít do boje. Tak já, když jsme šli, to bylo obyčejně v pátek, jsem si vzala prášek. Jmenovalo se to Petr Angvil. No já si vzpomínám, jako dneska to byla nějaká doba, kdy já jsem prostě musela být klidná. Já přece nemůžu tam začít brečet nebo jančit. Kdy nastal takovej ten zlom? Když přišel Eichmann dal všecko. Eichmann a Hausner. Hausner, který tenkrát žaloval Eichmanna a byly výpovědi, lidi se nám přišli omlouvat za to, že nás takhle soudili. Dobře, tahle generace, už skoro nikdo nežije z těch lidí. Já si někdy připadám jako dinosaurus, že si vzpomínám na všechny tyhle lidi, kteří už dávno nežijou. Ale s tím se člověk musel teda poprat. A já jsem tenkrát se ponořila do filozofického stoicismu, že prostě mně je to jedno, co oni vědí. Nevěděli, kdo byl Masaryk, nevěděli nic, nevěděli o naší výchově, nevěděli, neznali staré pověsti české, nevěděli nic tyhle lidi. Ano, věděli Bibli. Bibli znali úžasně. Ješajahu, Alefbet a všechny tyhle věci, Tnach, to my jsme neznali, to my jsme nevěděli. To jsme se naučili od našich dětí. Ale ten hrozný handicap, že člověk neumí řeč, kterou se vlastně, všichni jsme se to naučili od našich dětí, hebrejštinu. Od kdy nastala ta doba ještě třeba na závěr, protože já musím trošku s prominutím hledat. Já moc mluvím, Ne, ne, člověk by se rád ptal daleko víc, ale otázky přijdou, musíme dát šanci studentům. Ale jenom ještě poslední v tomhletom, v téhle části toho našeho online. Kdy jste se teda tady začínala už cítit lépe a doma vlastně a kdy vám tady už bylo dobře? V okamžiku, když jsme si postavili tady ten dům a trochu jsme se postavili na nohy finančně a měla jsem 3 děti. Našla jsem práci v nemocnici, pracovala jsem jako ošetřovatelka, pořád jsme potřebovali peníze, nikdy nebylo dost tady. A nějak jsme řekli, že tohle je teďko náš život, že netušili jsme, že se jednou budeme moct vrátit do Prahy, že si koupíme vinonici byt a že bude sametová revoluce a že zase nám bude vráceno něco z toho, co jsme ztratili. Abych řekla, já správná Izraelka nikdy nemůžu být. Já budu stát za Izraelem vždycky a věrně. A mám tady děti, postavili jsme tu barák, zasadili jsme stromy a tak dále. Ale moje česká duše, moje výchova, můj životní názor, Izraelci jsou mnohem jako silnější. Izrael to bere jako moje děti, když to vidím. Já si například mnohem lépe rozumím s nějakou stejně starou ženou v Praze, přítelkyni, která je vychovaná jako mým, ne jako moje děti, i když já jsem ty děti vychovala, ale přece jenom tady je vojna a tady je úplně jiný život a snad je to tak dobrý. Moje děti neumí česky,
co mě dneska vyčítají. Ale tenkrát je naučit česky, 40 let jsem ani nemluvila o koncentráku. Když můj syn byl ten malej, 10 letej, to bylo v roce 80, na Holocaust den, mě zavolala učitelka, povídá, nemohla bys něco dětem povídat, Amir říká, že ty víš, že jsi tam byla. Po 40 letech, a jak jsem začala, co jim mám povídat? Začala jsem o Praze, o Rackách, se vítaj po Vltavě, a jak Vltava byla, jak pluli kry po Vltavě a Rackovi na tom brali tramp a letěli na těch krách. To jsem vyvěděla, až jsem se dostala do roku 38, kdy to všecko jako umřelo s Hitlerem a s válkou. Takže ta doba tady byla perda, ale člověk si zvykne, ale v pozadí jsou vždycky Čechy. Teď jsem, no, konec. Prejte se. Asi hezčí tečku bychom si nevymysleli, ale teď si dáme takovou pauzu, řekněme tomu pauza, protože máme připravené video, které je vlastně vzpomínkou na tu dětskou operu Blondie Bar, která vznikla v Terezíně. Takže já poprosím teďko Veroniku, naší... Okamžik
by si to možná ještě zasloužilo jenom kratičký komentář, jestli vás, paní Erbenová, můžu poprosit, aby jsme studentům něco řekli o té opeře Brundibár. Ano. V Praze ve školách mají děti velkou radost, když se to zpívá, my po nějaké části umím Brundibára od začátku až do konce a všechny role, protože my jsme si museli, já jsem zpívala jenom ve sboru, ale věděli jsme veškeré role, protože děti pořád byly transporty a odjížděli děti, tak někdo musel vždycky zaskočit. I když kočička zůstala, kde já si mi měla zastupovat, vytouženě jsem čekala, ale ona nikdy nebyla nemocná a hrála každý. 50krát jsme hráli Brundibára. A bylo to pro nás teda ten okamžik, když jsme byli tam na té lavici, víte, byl plot takovej, kde děti, co zpívali ve sboru, stáli na lavicích. Na lavici, na jedny. A když děti z jedné strany seskočili z té lavice, tak se to naklánilo a my všichni jsme spadli. No tak to bylo jako to, ale Brundibár bylo něco ohromného. Kdo to složil? Prosím? Kdo ho složil? Kdo ho složil? No, v Praze je taky... Já vás neskouším, já jenom... Řekněte mi to, jak se jmenuje ta kavárna nahoře, když se jede, no, za mostem, no, Hofmeister. Hofmeisterova. Hofmeister to složil. Hofmeister. A bylo to ještě hraný sirotci nějak v belgický nějak a ty noty se dostaly do Terezína a udělal to potom ne Švenk, ale Rudolf Freudenthal. Ten to potom dát s námi dohromady nějak, ale já nevím, každý, kdo tam chtěl zpívat, já vím, že nás zkoušeli, soprán, mezosoprán, alt a tak dále. Najednou jsme byli herci prostě, najednou jsme byli něco jiného a ty zkoušky byly úžasné a na půdě a my všichni jako mezi námi a to zpívání. A taky když jsme to zpívali, tak jsme hráli jako ten Brundibár, to je Hitler a my ho se hlušíme a my ho porazíme. Brundibár poražen, jsme ho dostali, zavěřte na buben, my jsme to vyhráli. No to jsme zpívali s takovou vervou a s takovým... Moc děkuju, víte, je neuvěřitelný, jak vy o tom období, který byl tak krutý a strašný, vy celou dobu povídáte vlastně s úsměvem na tváři. To je pro mě neuvěřitelná síla, která z vás jde. A nějaká energie a i vzhledem k věku, je to klobouk dolů, paní Hermene. Já jsem se rozhodla, víte, nehodně z lidí mluví v Německu nebo tak. Mluvit v Izraeli, to je jako nosit dřívo do lesa, to nemá cenu. Ale vykládat dětem v Německu o tom, co jejich prarodiče, nevinit je, ale říct tím, co jako se může stát a co se stalo v jejich zemi. A člověk tam nemůže přijít ubrčený a tak dále a tak dále. Člověk se musí trochu umět postavit. To je taky respekt kvůli tomu mládí, nemůže se po nich žádat, aby tady to. A tak když někdo chce něco takového dělat, tak taky se musí trochu otesat a říct si, že dělá něco ne pro sebe. Ale taky ten antisemitismus. Jistě, že jsou lidi, židi, který člověk nemusí mít rád. Já taky nemám každého žida ráda. Chraň pánu, jak mám hodně nerada. Ale nech je žít, proboha svatýho, tak ať si dělá, co chce, nejdu ho vraždit. Fajn, tak ještě jednou moc děkuju, ale zdaleka nejsme u konce. Teď by měli dostat prostor studentky a studenti, nebo pedagogové. Dobře, odpovědí, cokoliv. Tak, na každou otázku. Dobře. Moc ráda jsem to, vás neberte to jako zkoušení u tabule, prosím, ale čistě... Ne. Jako unikátní příležitost se zeptat paní Erbenové, která má za sebou ten neuvěřitelně... Mě učitelky vždycky říkají v Praze, že nikdy ve střídě není takový ticho, když oni mluvějí a jak já to dělám, že děti... No prostě já je neučím. Dobře, takže jestli máme nějaký dotaz, pokud ne, tak já určitě mám nějaký... Ráda. Ale... Mě tak trošku, jako kdybych byla pod nebem českým, když jsem s vámi.
Tam je teďko pěkně pošmourno a zima, tam, to tady je sluníčko venku. No tady taky, ale taky u vás je sníh. Víte co, tak než se studenti rozmyslejí třeba, já se zeptám... Já bych měl otázku, jestli se můžu zeptat. Super, ano, pan Deli. Mimochodem, tady sněží, kdyby vás to zajímalo, ale chtěl jsem se zeptat, jak vnímáte to, když lidé bagatelizují Holocaust, po případě ho neuznávají. A třeba teď nedávno jsme byli svědky v Praze demonstrací, kde demonstranti vlastně manifestovali proti covidu a označili se žlutými hvězdami, tak co si o tomhle tom myslíte? Já myslím, že je to hluboká blbost a nevkus. A jelikož proti blbosti není žádný lék, tak to úplně ignoruju. Protože kdyby se člověk měl zlobit nad každou lidskou kravinou, tak by neměl vůbec čas se radovat. To je přece hrozný. Jak může někdo něco takového udělat? Bylo taky, že nějaká dívenka řekla, že si připadá jako Anna Frank, že nemůže nikam jít, no chudinka, má co jíst a má co číst a je doma. Připadá si jako Anna Frank kvůli komu covidu. Ne, já to beru, já teda to ignoruju. To ignoruju, poněvadž nemá cenu, přece rozum blbým lidem nedáš. To už Werich řekl, že z blbosti je boj ztracený. Tak se člověk vůbec nemá namáhat. Nechat je být. Oni se vypařejí během času. On teda říkal, že se nedá vyhrát s tím blbcem, ale že se to musí pořád zkoušet. Ale vy to vlastně zkoušíte tím, že je ve vás ten optimismus. Já myslím, že naši cíl žluté hvězdy a proti covidu, to je vrchol blbosti. Dobře, máme teda ještě někoho v pořadí? Zatím ne. Hlaste se, když tak jako to udělal Vojtěch Deliš, normálně natvrdo do toho vstupte, protože já tady nemám ty ruce. Ale já bych k tomu dodala jednu věc, že média by se měly o takových lidech jako je trochu ponížit v té jejich inteligenci a ukázat, že jsou to lidi, jako, který mají nevyvinutou inteligenci, abych to řekla jemně. Dobře, já teda po svých více než dvou letech pobytu tady jako jeden rozdíl konstatuju a to vážu teda na tu studentskou otázku. Já jsem to už říkal teď opakovaně do našich nějakých novin a tak, ale jeden markantní rozdíl tady vidím. A opravte mě, paní Erbenová, že se pletu, ale přece jenom si myslím, že v souvislosti třeba například s tím covidem právě, že tady ty lidi jsou odolnější, jo, ve svém průměru určitě. A nejenom vaše generace, ale i ty další. Vy jste to vlastně sama řekla o svých dětech. Ano. Tady se prostě nediskutuje o tom, jestli rouška znamená náhubek a nepláče se nad ztrátou svobod, když se nemůže každý den jít na 6 piv do hospody. Tady se prostě zavřou všechny restaurace a tím to skončí. A buď je rozvážka jídel, a nebo si můžete k okýnku podle toho, jaký stupeň se vyhlásí. Ty lidi nejsou nadšený, ty lidi jsou taky otrávený a spousta jich přišla o práci, ale necítím tady takovou tu rozmrzelost vlastně i v novinách. Si myslím, že ty noviny jsou mírnější vůči těm přešlapům, co dělají politici, dělají ve všech zemích. Nikdo to nenaštudoval, každý si to učí za pochodu. A teď se nezastávám toho, či onoho ministra probu, vůbec ne, ale spíš ty celkový nálady ve společnosti, která tady je, jako myslím si ta, co byla v Česku na jaře loni, to znamená taková ta jakoby pospolitá, jako dokážeme to. Takže ta je tady pořád. U nás si myslím, že už vymizela. Ne. Nebo se pletu, paní Erbenová, nebo vidím tady ty místní nálady příliš v růžových barvách? Ne, já myslím, že vidíte dobře, protože je společnost, která právě se chová tak, jak říkáte, ale o té se nemluví. Mluví se vždycky o té společnosti, která je negativní.
Vždycky ta se dostane na vrch, jo? Ale tyhle lidi, kteří skutečně, já nevím, všichni moje známí, a mám jich teda hodně v Čechách, se chovají stejně, jako se chováme my. Každý veme ten rozum do hrsti a brání se nějakým způsobem. A když si přečtete Mor Albert Camus, který je z roku, tak je to úplně to stejné. Já jsem to koupila teďko hebrejským mým dětem, aby si to přečetli. Teď tam mě naskočil na obrázku Patrik Honeš. Nechci vyvolávat pro Bůh, ale neznamená to otázku? Ano, jo, chtěl bych se ptat. Vy jste, myslím, že v roce 1938 měla možnost jet do Londýna, nebo váš táta vám to navrhl. A vy jste řekla, že byste raději jedla dřevo, ale byla s rodinou. I přesto, že jste zažila takovou zkušenost, rozhodla byste se stejně a zůstala byste s tou rodinou? No, teďko já jsem nerozuměla konec. Proč jsem nejela? Jestli byste se rozhodla stejně, jestli byste zůstala s tou rodinou? A dnes, určitě, určitě bych se rozhodla stejně, protože ty jsi to dobře četl, že? Děkuji za tu otázku, takový podrobný. Jo, bylo všecko hezky zapalený a víš, ten kufřiček, co mě maminka připravila do Londýna, tak jako připravila, ho dala naší švadleně, Marii Janebový, ta ho skovala celou dobu, ho měla pod postelí a po válce mě našla ve siročinci a ten kufřiček mě vrátila, kde byly všechny moje kapesničky a kombinátka ve maminčin župano. Prostě ten kufřiček, s kterým jsem měla jet do Londýna, jsem dostala potom v roce 46 do siročince a ještě tak voněl po mamince, no to bylo úžasný. Ne, a to je správně, já si vzpomínám, jako na dnes, jak maminka přišla, to bylo v hotelu Yalta, kde seděl ten, jak se jmenoval, ten Angličan, teď jsem zapomněla, jak se jmenoval ten pán, co dělal ty transporty dětský. No, mám to na jazyku. To je moje stáří, že zapomínám na jedno jméno. To nevadí, a, že povídala, jakože je ta možnost. Jak? Nebyl to nějak Vinton nebo nějak... Ano, Vinton. Vinton. A já jsem skutečně řekla, nevím, jak mě to přišlo, já budu jíst s vámi dřevo, ale nepojedu do Anglie. No a to mě maminka často v Terezině pak připomněla. Je teda ještě nějaká otázka? No. Pane velvyslanče, hlásí se Adam Sedlák a pak ještě Anna P. Tak já bych poprosila studenty, aby když tak zvedali ty ruce a kolegyně Veronika vás vyvolá, když uvidí, že je zájem o položení otázky. Děkuji. Bezvadný, tak já to nechávám na vás, jo, dámy. OK. Tak já prosím studenta Adama Sedláka, aby se zeptal. Dobře, děkuji. Já bych se chtěl zeptat, jestli paní Erbenová po sametové revoluci navštěvovala Českou republiku a jestli třeba je nějaké místo, které ji pokaždé ohromí, nebo co má na České republice nejraději? Všecko. Po sametové revoluci jsme si dokonce koupili byt v Jinonicích. A jezdili jsme do Prahy aspoň třikrát denně na 14 dní, na skok, zase tak. Ač není to daleko, 3 hodiny letadlem a když má člověk byt, klíče, vlastní postel zase v Praze, vlastní auto zase v Praze. A víš, můj manžel Petr ještě na smrtelné posteli řekl, těch 20 let, co jsme se mohli vrátit do Čech, byli naše nejšťastnější. Zase všechny přátelé, co jsme udělali, zase Národní divadlo, zase Viola, zase kavárna Slavia, zase to, na co jsme byli zvyklí, zase procházky podél Vltavy. A to byly šťastné léta a vraceli jsme se a měli jsme byt a byly to šťastné léta a děkovali jsme vám, že jste udělali sametovou revoluci a samozřejmě prezidentovi Havlovi, který se o to tak postaral. Nevím, byly to šťastný léta. Odpověděla jsem? Děkuji. Další student vidím, Damian Fabian Humpolec, tak prosím, aby se zeptal. Ano, děkuji. Já bych se chtěl zeptat na rodinu Jánových z Kostřekova. Chtěl bych se zeptat na to, jestli dostala nějaké ocenění za záchranu vaší. Samozřejmě.
dostali záchranu v Jeruzalémě za ocenění, víš, jak se říká, v židovském tom, kdo zachrání jednu duši, jako by zachránil počet lidí, nebo já nevím, jak se to přeložit do češtiny, dostali oba a jejich dcera tady byla v Izraeli a vnučka v Jeruzalémě a byli u nás a samozřejmě dostali ocenění a jsou vážení a do dnešního dne já jezdím do Postřekova a teďko zoomujeme, když Petr zemřel, tak jsem se sebrala a jela jsem, byla jsem 3 měsíce v Postřekově a to je jako moje rodina. Přijdu tam a jsem doma. Ještě něco? Neodpověděla jsem na všechno? Ne, to bylo všechno, děkuji. Další vidím, že se hlásí studentka Anna P., tak prosím, aby se zeptala. Jo, já jsem se chtěla zeptat, jak jste se dostala k psaní a jakože co vás motivovalo nebo tak? Dostala jsem se k psaní kvůli tomu, že když nejmladší syn byl ve škole a já jsem vykládala tam dětem, jak mě ta učitelka pozvala, jako abych něco řekla o Holocaustu, tak najednou večer začaly telefony a rodiče těch dětí říkali, Evo, jak to? My nic nevíme o tobě a to jsou lidi, kteří mě už znají léta a teďko si tam povídala ve škole. No tak Petr, můj manžel, se do mě obul a řekl, teď se posaď a to napiš. A moje starší děti řekli, to není fér, ty vykládáš tady Amirovi a ten je nejmladší a nám si nic neřekla. Tak jsem to napsala, ale teďko kámen úrazu. Poněvadž hebrejsky psát, to je krkolomný. To máš 2x chet a 2x a, 3x d a já vím co a nevíš kdy, kde, co je dobrý. Tak já píšu s chybama. A jelikož nerada píšu s chybama, tak jsem to ale napsala s chybama. A pak jsem to dala nějaký takový studence ve škole, aby to opravila. A nechala jsem natisknout nějakých 20 takových sešitků a dala jsem to řediteli školy mého syna. Za rok se ozvalo nakladatelství z Tel Avivu, že nějaký dítě, víš, takový psaní má svůj život, jako ty knížky mají nožičky a oni se jako nějak rozběhnou. Tak se to rozběhlo do Tel Avivu a ptali se mě, jestli bych byla ochotná to jako nechat vydat v normálních vydavatelství, vydalo to vydavatelství Kibuca Mejuchat, což je tady známý, veliký vydavatelství. No a já jsem samozřejmě byla ochotná, tak se to dostalo do běhu a pak najednou se ozvali z Německa, jestli by se to mohlo přeložit. Tak to dostalo to. A pak to bylo anglicky, a pak to bylo francouzsky, pak to bylo italsky. No tak vlastně takhle to koluje. A dokonce v Německu, teď, když jsem byla před rokem přesně, tak vydali 1700 knih. Já jsem viděla 1700 žáků. 1700 knížek jsem podepsala a taky jsem potkala 3 děti, jednoho ze Zlína, jednoho z Plzně, český děti, kteří se hned hlásili, jako že jsou Češi a mluvili jsme česky a dostali tu knížku. Ta knížka je taková, víš, jako není v tom žádná veliká moudrost, je to psané jako pro děti, je to fakt, jak dítě prožilo tu dobu, takže je to takový populární, tak jo. Máme spoustu dotazů, paní Erbenová, tak já vás poprosím, jestli můžete o něco stručně na ně odpovídat, aby se na všechny dostalo. Dobře. Děkuju. Tak jestli je teďka řada tedy na mě, děkuju. Já bych se rád zeptal k vaší knížce Vyprávěj, mámo, jak to bylo. A tam píšete, že jste po svých zkušenostech, tedy myšleno v koncentračním táboru a tak, velmi rychle dospěla. A já bych se vás rád zeptal, co míníte tím slovem dospělost? Co to podle vás právě ta dospělost znamená? Děkuju. Dospělost znamená to, že člověk ztratí jako to dětství, člověk bere věci tak, jak jsou, neptá se proč a tak nejprve se snaží vypořádat se s tím, co je. Dítě bude ti fňukat a říct, já chci, já nechci a tak dále. Ne, to neexistovalo. Tohle je, teď není jídlo, tak
se vypořádají s tím, že máš hlad. Teď jej to a tak jedz to. Prostě člověk se dostane do takového stavu, že si umí poručit. Tím pádem ztrácí tu dětskou naivitu a já bych řekla, že je to srovnání se ze situací. Protože dítě obyčejně se nesrovná ze situací. Dítě vyžaduje a ptá se. A to jsme my ztratili. Děkuju. Tak já, jestli můžu, nevím, jestli jsem teď na řadě, ale chtěl bych se zeptat, jaký máte názor po případě zkušenosti s židovskou policií nebo židovskou pořádkovou službou, která je známá hlavně asi s Osvětimi právě, kde byla nejčetnější. A o které samozřejmě je známo, že byla donucena z větší části Němci, na druhou stranu se taky mluví o tom, že byli často krutější než samotní Němci, než dozorci, a že se samozřejmě podíleli na často transportech a tak dále. Tak jaký na ně máte názor po případě zkušenosti? Já myslím, že v tomto směru se tyhle lidi nedá obvinovat, jelikož například žádnej ten kapo, já vím, mluvíš o kapu, co byli v té Osvětině a tak, Češi obyčejně neměli tuhle funkci, bylo málo. A ty, kteří měli, pomáhali. Byli jako z dvou strany, křičeli a mlátili, ale pomáhali. Byla taková situace, že tyhle lidi si mysleli, že zachránějí sebe. Zachránili taky různý lidi, ale bylo to dvou strany, byl to nůž nabrousený z obou stran, protože oni museli tomu německému tomu ukázat, jak jsou. A taky vyžili určitě tu svoji kapacitu, protože ne každý člověk mohl být kapo. Určitý sklony k takovému násilí musel mít. Ale taky to byla věc sebezáchovy, že si mysleli, že když jako budou to dělat, těžko je obvinovat, poněvadž na jedné straně byli nuceni to dělat, na druhé straně, kdyby to nedělal on, tak to dělá někdo jiný. A v takových, když bída z lidí lotry činí, to je jasný. Ale jsou lidi, kteří mají vysoce morální stojí a nepropučejí se k tomu. A kvůli tomu bylo hrozně málo Čechů, kteří tohle dělali. Byli to obyčejně Slováci, kteří byli, a Maďaři. Já umím perfektně maďarsky ze všech těch kapů, co tam na nás řovali. Jo, bylo to, ale neobvinovala bych je, protože byli v hrozné situaci. Když to neveme, tak nic dobrýho nikomu vlastně neudělá. Ale když se to špatný v tom člověku za takových situací šílených, nějak, když to v něm je, tak to vyprskne, tak to vyjde. My jsme si s tím taky hodně lámali hlavu, jak to bylo, ale ty lidi nebyli zráci. Nebyli zráci na žádný pád. Ty lidi byli donuceni strašnou okolností tohle nějak na sebe vzít a měli tu kvalitu to na sebe vzít. Jestli to můžu doplnit jenom, tohle to je obrovský téma. Obrovský téma. A já jsem viděl nedávno na Netflixu dokument o Demjanukovi, což byl Ukrajinec, který tady byl souzený. A to je příběh, který nebudu vyprávět, ale jenom ve stručnosti řada například ukrajinských vojáků byla zajata gestapem. A byli v zajateckých táborech, které se rovnaly v podstatě tomu koncentračnímu táboru. A tam dělali právě nábor mezi těmi Němci, mezi těmi Ukrajinci dělali nábor na Bachaře, třeba i Osvětimi. A ty lidi byli v naprosto zoufalé situaci. Mně vůbec nepřísluší dneska ze své pohodlné židle soudit jejich reakci. Kdyby to odmítli, tak dostanou okamžitě kulku do týla. Když to neodmítnou, tak byli v tom strašlivém stresu toho, že vlastně kolaborují, že se vlastně v něčem účastní, ale že si ještě pár dnů třeba nebo měsíců ten svůj prach, bídný život udrží. Jak já bych se zachoval? Jak bychom my se dneska zachovali? Já necítím skutečně odvahu to říct a to soudit. Čili v tomhletom, kvůli je to strašlivé, ale ona jedna hrůza plodí jako dominovým efektem hrůzy další. Že vyvolává příšerné situace, které jsou v podstatě neřešitelné.
A takhle asi vznikla... Lidi v šílené situaci. Je Julča Beková, která byla souzená v Praze jako kápo, která například nám pomohla, byla v Terezíně, byla žena rezolutní, silná a přišla a řekla, řekni, když se bude Mengele ptát, jak si stará, řekni 18. A to mě vlastně zachránilo život. Maminka se udělala mladší, já jsem se udělala starší. A Julča Beková okolo sebe mlátila a pomáhala. Po válce někdo udal, byla na Pankráci, tam potkala Lídu Bárovou. Je o tom nádherný Cibulka, kdo o tom píše? Známý nějaký život Lídy Bárové nebo něco takového. A Julča Beková potom pomohla Lídě Bárové odejít, no je to celý román, to nebudu teďko povídat, ale byly strašné dilema, je to morální dilema, který lidi potom sebou vlékli a chtěli na to zapomenout, a člověk nemůže žít potom se všema těma s výčitkama nebo vzpomínkama a nemá cenu si dělat výčitky, protože lidi se k tomu dostali šíleným způsobem. Kdyby mě někdo řekl, že zachráním svoje dítě, svoji maminku nebo tak, když budu kapo, tak bych asi byla kapo. Já, jestli bych ještě mohl dovysvětlit, já jsem vám tu otázku chtěl položit taky, protože jsou vlastně známy případy, kdy chodili právě ti členové té židovské policie do transportu jako poslední, protože Němci samozřejmě potřebovali. No ano. A když potom byli v tom transportu a došlo jim, kam jedou, že vlastně už mezi ty ostatní židy do těch koncentračních táborů, nebo už spíš do těch vylazovacích, tak se schválně zbavovali veškerých známek toho, že do té policie patří, protože si třeba byli vědomi toho, že ti Židé za to odsoudí. Tak mě třeba, já je sám osobně nesoudím a naprosto s vámi souhlasím. Je mě třeba zajímalo i, jak se na ně tehdy v tom táboře, ne dnes, ale jak se na ně třeba koukali ti ostatní Židé, kteří takovou výsadu neměli, jestli je prostě respektovali, nebo jestli je třeba nenáviděli za to. Tehdy hlavně třeba. Já myslím, že ne každý byl v úplně takhle negativní, jak se dneska ukazuje, protože všechny tyhle lidi přece jenom byli jedni z nás, měli nějakou pozici, která je, které byly mocnější, ale byli na stejné lodi. Protože ty lidi, když by se chovali, nás hladili a nedělali tu práci, no tak okamžitě by byli zbaveni téhle funkce. A ne, ty lidi se nesmí soudit, nesmí se o nich myslet špatně, protože v určitém směru to byla taková ubohost a takový dilema, že například taky lidi, co pracovali v těch plynových komorách, který ty lidi tam strkali, tak oni je přece museli. Ona, když to nebude dělat on, tak to bude dělat někdo jiný, protože ten stojí nad vámi s revolverem a ty musíš. Ne, je to dilema, je to strašný. Ale podívejte, kolik normálních... Chci, abyste se tím trápila třeba, že se vám trápím vůbec s ničím. A lidi taky v normálním životě, jak jsou zráci, jak jsou vlasti zráci, jak lidi dovedou profitovat. A tyhle lidi byli daleko od toho. To nebyla zrada. To byl nějaký takový... Já nevím ani, jak to pojmenovat. Já s Petrem v našem životě potom jsme řekli, že tyhle věci prostě nebudeme řešit. Protože jinak by to zničilo náš život. Život s našimi dětmi a na jejich budoucnost a náš rodinný život. Že s tímhle se člověk nemůže zabývat. Ta situace byla taková. Hotovo. Moc děkuji ještě jednou. Není za... Další dotaz. Ano, tak já jsem se chtěla zeptat, jestli stále ještě dnes máte noční můry, nebo jestli jste měla, jak často vzpomínáte na minulost, teda jaký prostě dopad to, co jste prožila, mělo na vaše duševní zdraví, protože se zdáte jako pozitivní a optimistická žena, což jako hodně respektuju vzhledem k vaší minulosti, ale... Jako jsem si jistá, že vás to určitě muselo prostě nějak ovlivnit a jak jste se s tím popasovala? Moc mě to ovlivnilo, moc. Já jsem leta jako brala něco na uklidnění. Když jsem byla do biografu třeba, když bylo okolo mě hodně lidí, tak jsem zneklidněla, tak jsem dostala
vysoký krevní tlak a puls mě utíkal a to mě nedělalo dobře. Když jsem první dítě porodila, tak jsem v noci, tak se mě zdálo, že mě jí berou. Takže jako, bo já jsem v Osvětšině viděla, jak Mengele bral ženám miminka a o tom ani nechci mluvit. Ale to jsem zapomněla nějak. To přišlo zpět po porodu, když jsem sama měla miminko. A to trvalo nějakou dobu, ale víš, my jsme na všechno šli. Když má člověk vedle sebe muže, který tě rozumí a který ví, že já křičím v noci, že taky vstál, přinesl miminko, položil ho vedle nás, dobře, že jsme ho nerozmáčkli v noci, ale já jsem měla klid a pokoj a viděla jsem, že mě někdo rozumí a že je to jako normální. Nebrala jsem to jako nějakou nemoc. To prostě jsem já a to všechno odešlo během dobu, protože všechny tyhle vzpomínky vyblednou. Během času to vyblednou. Tak je něco v člověku zdravé, v zdravém těle zdravý duch. No prostě člověk si nemůže dovolit tahat ten těžký kufr celý život, ty vzpomínky a to a bylo a to bylo a to bylo. Je něco ohromného v zapomnění. Ale ne jako to zapomenout tak, že to... Já to musím respektovat, protože to bylo moje. Nesmím to zapomenout, protože to byl úděl tolik lidí a tak. Tak ne zapomenout, ale ne to žít. Ne, aby mě to dirigovalo můj den. No a to se nám nějak podařilo. Nejen mě, já myslím, že celá naše generace, tím, že se jako postavili Izrael, že jsme postavili rodiny a že ty naše děti jsou docela takový... No, jako vy, normální, že se to, ale jistě, že to zanechalo. Já různé věci nebudu dělat do dneška, které třeba člověk, který neprožil to, co já jsem prožila, by udělal. Že se nepostavím někde mezi lidi a že budu ignorovat nějaký, nevím teďko přesně co, ale určitě mě to udělalo, utvářilo jinak. Celá ta, ale nějak, abych byla nemocná z toho, ne, až na to, že jo, štítná žláza mě nějak začala pracovat špatně a to říkají, že to je z toho, tak do dneška beru něco, no, tak, ale nic, dá se s tím žít, jak vidíš, docela dobře, dost dlouho. Jo, děkuju za odpověď. Není, děkuju za otázku. Já bych teda s dovolením položila další dotaz. Já jsem se chtěla zeptat, jestli třeba teďka s odstupem času dokážete v sobě najít sílu odpustit jako těm, co vám asi nejvíc ublížili a nejenom těm, co to třeba plnili rozkazy pod výhruškou smrti, ale i těm, co to dělali prostě víc vědomně a jako byli opravdu ti zarytí nacisté, no a antisemitisté, no. Láska, to jsem právě měla v Německu, taky dětem, to moc, jako studentům, to moc na tom záleží. A přišlo za mnou mnoho dětí, těch lidí, kteří nás právě v Osvětšině trápili, tak například jsem dostala ohromnou květinu od nějakého mladého muže a povídá, dovolte, abych vám tohle dal, poněvadž můj tatínek byl jeden z těch, který vás tam trápili v Osvětšině. No tak co, já se usměju, co ten kluk za to může, já to nemůže. A ne, že bych jim odpustila, já nemám právo jim odpustit, protože to se nedá odpustit. To se musí nějak vymítit, ale a proč to ty lidi dělali? Jak se k tomu propůjčili? Na to se musí jít. Ne to odpouštět, tady není co odpouštět. Protože ten člověk prostě má takový DNA, na to dělal. Honza to by neudělal a Gerhard to dělá, tak já nevím. Ne, odpuštění není řeč, ale přejít to, jako to bylo. A to, co bylo, pohřbít. A teď je jiná. A nedívat se jako zpět ze zlostí a z nějakým, jak bych řekla, no s nějakým... zlým takovým, no, pláčem nebo stezkem, nebo prostě to ignorovat, prostě to... Mrtvý je mrtvý, to, co bylo, bylo. A když řeknu v Německu, že třeba ne všichni Němci byli vrahové, byli Němci,
a tak museli se chovat jako Němci. Neměli, když se mě ptají třeba, jestli já bych vzala židovský dítě, kdybych byla Árika, Němka a nechala ho u sebe, já musím přemýšlet, jestli bych měla tu odvahu to udělat, tak já je nesoudím a rozhodně ne ze zlobou se dívám na to, dívám se na to s hrozným bolem, že to muselo, podívej, byla inkvizice, kdo to dělal, ty lidi, proč to bylo za lidi, to jsou lidi, kteří prostě mají sklony, mají nějaký pokažený DNA a chovají se, jak se chovají, tak to snažit se to přežít. Ne, zlobu nemám dneska žádnou, mám, nevím, jak bych to ani sama, já se s tím nezabývám. Protože, víš, to hrozně zlobit se a mít takový v sobě, já to se teďko nemůžu vyjádřit česky, mám to na jazyku a nejde mě to. Mít v sobě takovou tu zlobu, to hrozně to asi člověka aj trošku ničí zevnitř. No ano, to ničí zevnitř, to bere energii. A já chci moji energii využít k tomu, abych se dívala na kvetoucí sady, na děti a tak dále, na vás. Tak jo, mít to je negativní, tak bych řekla. Ta zloba a to držení ty zloby je úplně negativní a dělá v tobě taky negativní. Tak já myslím, že to je můj lék, a to bylo jako s Petrem, to jsem měla štěstí, že jsem měla vedle sebe skutečně chlapa, který tohle uměl. Sednem na motorku a jedem k moři. Já poprosím Krištofa Klavňu, aby položil dotaz, pak bude pokládat dotaz Vojtěch Diliš a nakonec Sára Marie Cimalová a tím to budeme muset ukončit, protože čas nás tlačí. Tak máme 3 poslední dotazy, ano, tak poprosím Krištofa. Vaším rodným jazykem, kterým jste mluvili doma, byla čeština? Ano. Děkuju. Moje mateřština je čeština. Patrně je dotaz zodpovězen. Ano, děkuji. Jo, dobře, tak já se omlouvám, že teda pokládám ještě druhou otázku. No, rád si viděn. Je to vlastně úplně moje první příležitost, kdy můžu mluvit s někým, kdo zažil holokaust, tak si to dost vážím. A budu mít takové 2 otázečky. Jedna je taková spíše historická a druhá spíše politická, ze současné doby, tak začnu tou historickou. Nechci, abyste dělala nějaké soudy, ale zajímal by mě váš názor na Oskara Schindlera a jestli vlastně ten váš názor je ovlivněn i tou jeho motivací, která ho vedla k tomu, aby zachraňoval ty Židy a obecně, co si o něm vlastně myslíte? Já si myslím, že to byl takový bon vivant, že byl takový, byl z Ostravy a Petr Mouvan, že byl z Ostravy a hodně věděl o tom. Já myslím, že byl, že to byl člověk člověčí, že to byl člověk odvážný, že to byl, ale v určitém směru takovej, jak se to říká česky, no takovej, no ne úplně se ho mohlo brát vážně, protože on byl na obě strany, on byl dobrý s Němcema, ale on zachránil. On, musí se mu odpustit všecko, co dělal jako na ty německý, on nevraždil, nikoho nezavraždil. On zachránil všechny lidi, který si tam do ty továrny vzal. A měl velké riziko, taky ta jeho žena byla, on nebyl člověk, který bych šla krást koně, jo, tak to byl takovej velice vypočítavej třeba, ale taky dobrý a mám k němu, vážím si ho a bylo mě strašně líto, jaký osud ho potkal po válce a že všechny lidi, který zachránil ho do dneška úplně tady má, myslím, fiktivní hrob nebo něco jiné, pozitivně, rozhodně o něm myslím pozitivně. A všechny ty věci, co jako byly o něm, že tak a onak, to patřilo k jeho charakteru, protože byl takovej fuk, jak se to říká česky, takový do větru, no. Ale dělal veliký věci, dělal... Jo, děkuju moc. Tím, že taky tak s těma Němcama bratřil,
tak si mohli dovolit takový výjimky potom s těma židovskýma vězněma. A myslím, že byl OK. Pardon, pardon. Ještě mám teda tu jednu otázečku. A to, ta se týká současné politické situace v Izraeli. Jak vnímáte palestinský nárok na sebeurčení a jestli ty vztahy jsou opravdu tak vypjaté, jak se to ukazuje v médiích? Katastrofa v Izraeli, politická situace. My jsme nešťastní z toho, teda aspoň půlka Izraele, která je tak, jak já, jsme moc nešťastní, já bych chtěla, protože víte, média jsou šílený a prozatím naše politika nesouhlasím a pokaždý jsem myslela, že se dožijeme nějakého míru a já jsem byla několikrát taky v arabských školách a vždycky jsme udělali úžasný mír, vždycky to bylo vždycky hezký a není to tak, jak se o tom mluví, protože jsou mezi Arabama a mezi Izraelci dobrý vztahy a já nevím, kdo má na tom zájem, aby takhle po léta bylo takové utrpení. Já jsem pracovala tady v nemocnici, měli jsme lékaře z Gazy a tak. Rodiny, s kterými jsme se stýkali a byli to lidi stejně jako já, normální, kteří chtěli jenom žít a mít radost ze života. Já nevím, proč tohle musí být a hrozně to jako kritizuju, že nejsou schopni najít. Jistě, že mají právo na život a tady žijou a my jsme milovali chodit do Jeruzaléma, do arabských restaurací, kde jste se nejlépe najedl a byli ohromně. No bylo to všecko hezký a když se setkáte jako na soukromý nivo s těma lidma, tak je všecko v pořádku. My kolikrát jsme se na lyžích, já vím, St. Moritz potkali taky Arabové, s kterým jsme potom seděli a pili a hodovali a mluvili a tak dále. A všichni měli ten stejný názor, tak já nevím, proč ta politika musí vypadat takhle. Kdo z toho něco má? Proč je to tak? Proč jsou politikové tak, že ničej národ? Dovolím jenom doplnit trošičku, a strašně rád vám beru slovo, a omlouvám se studentovi, ale je to asi tak, že docela dost významných lidí má zájem na tom udržovat ten status quo. No a musím říct na obou stranách. No nezlobte se, ale někteří by museli druhý den ráno na pracák, protože prostě ten konflikt je živý. Ten konflikt jim dělá politický kariéry, ten konflikt motivuje jejich ekonomický zájmy. A nejsou to jenom lidi z regionu, jsou to lidi taky z velkých zemí, které nechci jmenovat. Ano. Na to je jediný lék, jestli můžu poradit, a to je vědět o tom, co nejvíc. Naštudovat si, pokud chcete na to mít vlastní názor, a ne nějaký prefabrikovaný na základě blogu nebo něčeho z internetu, už vůbec ne z diskuze, tak se prostě mrknout na ty dějiny, aspoň od roku 1948, kolik těch mírových snah bylo, jak končili a kdo zatím byl. Dá se to dneska na tom YouTube docela dohledat v seriózních historických videích a vřele vám to doporučuji, protože ta míra toho zjednodušení toho konfliktu a zneužití toho je obrovská. Obrovská. Já jenom z takových malých věcí, které jsem nikdy nebyla tak politicky nějak interesovaná nebo věděla, já jsem měla hodně jiných, ale tohle, já si vzpomínám, že jsme byli v Jeruzalémě, já jsem si šla koupit boty a ty stejné boty, co jsem si já kupovala, tam kupovala nějaká velice krásná dáma a byla to prosím Nur, žena od Husejna, která přišla do Jeruzaléma sama a že to bylo všechno takový, jako když jste potkal někoho, tak jste byl okamžitě jako člověk s člověkem. Ta politika ničí všechno. Všechny ty lidský Husejn se přišel nechat operovat, když měl šedý zákal, tak ho operovali v Hadase. Tak tady vždycky byly takový soukromý vztahy a svazky. Byl český lékař, doktor Ticho, oční lékař v Jeruzalémě. Všechny Arabové ještě z dob, ty už dávno vymřeli, si na něho vzpomínali, je tam tabule v muzeu, kdo se tam všechno podepsal, to je samej Abdala.
A tak proč ta politika musí všechno ničit takhle? Jaký zájem mají z toho peníze, mají z toho co? Kadilák? Já děkuju moc za odpovědi. Není zač. Děkuju za otázky. Já poprosím, aby byl položen poslední dotaz Sára Marie Cimalová a pak už musíme končit. Čas nás tlačí, je mi to moc líto. Tak já bych se teda na závěr chtěla zeptat, jestli máte nějakou radu nebo nějaké moudro, které byste chtěla předat následujícím generacím nebo které vlastně říkáte třeba svým vnoučatům či dětem. Říkám to, važte si života, máte jen jeden, druhej nebude. A každý den, který pomine, je neodvratně pryč. Tak se snažte ho využít a žít váš život co nejprodukuji. A dělat sama sebe šťastný, protože děláte sebe šťastný, tak děláte taky šťastný vaše okolí. A nehledat si malý takový starosti a strasti a smířit se s tím, jak to je. Nechtít změnit věci, které nelze změnit. Přijímat všechno, prostě nějakou takovou moudrost. A já myslím, že to je ten největší dar, který můžu do života někomu jako poradit, protože život není piknik a život není šťastný. Jsou šťastní okamžiky. A těch okamžiků šťastných, aby bylo co nejvíc. Jako počasí je bouřka, je sníh, je vítr a je sluníčko. Tak to sluníčko chytat a hezky se opalovat a mít z toho radost a vyhřívat se na sluníčku a nechat tu bouřku jako přejít a nedělat si velký. Nelze změnit. A přijímat život tak, jak jde a tak to bude. A děkuji vám moc, že jsem s vámi mohla mluvit. Jste všichni úžasný, vaše otázky jsou nádherný a jsem s vámi jako doma. Přeju vám všecko nejlepší. Hezký život, jakkoliv bude, koruna, bez koruny, člověk si zvykne, najde si jiný věci. České lesy lují a hájí. Háje budou zelený a budou kvést, i když budou všechny koruny kvetly, tak i když byl Hitler. A mít radost z toho. Udělat si dobrý jídlo, taky to je taky dobrý. Moc vás zdravím do krásné republiky. Kde jste? Olomouc? Olomouc, hranice na Moravě a Mělník. A Mělník, no nádhera, tam, kde splývá Vltava, kde jsou ty ramena. A Labe. Labe, ano. Vltava a Labe. Paní Erbenová, já vám strašně moc za všechny si dovolím na závěr poděkovat. Jste neuvěřitelná osobnost. Já s váma už se takhle vidím po třetí, myslím, a po každý mě to strašně přinese i pro mě soukromě i lidsky něco. Já bych vás moc ráda pohostila tady s Veronikou a s vašimi všema dětma, já nevím, upotkala jsem syna v letadle a tam a onde, všechny znám. Nevím, jak, odkud jakám. Všechny vás ráda uvidím. Barák je veliký, kuchyně bohatá, všecko tady je. Jste zlatá. Moc to bylo hezký. Jste zlatá. No. Ještě studentům akorát... Já nechci říct na závěr něco patetického, protože vy jste to řekla nejlíp, jak se to dalo, ale nezapomeňme na to, že tady mluvíme o 6 milionech obětí mužů, žen, dětí. Nezapomeňme, že se to už nikdy nesmí stát a že každý proto na tom svém políčku, ať je jakkoliv velké nebo malé, musí udělat maximum, aby se to neopakovalo. V lidech je prostě určitá dávka zloby, v lidech je davová psychóza, lidi mají rádi kolektivní vinu, lídři jsou občas psychopatičtí a je potřeba se mít na pozoru. Ale jakmile člověk vidí záchvěv něčeho, co by mělo se vyvíjet tímhletím negativním nebo tragickým směrem, tak by měl jako každý obyčejný občan udělat maximum pro to, aby to zastavil. Určitě a výchova dětí, výchova, až mladá generace, mladá generace je naděje v těch všech mladých studentech, ale podívejte, tahle kultura je v Čechách, tahle kultura je taky tady, ale ve světě tohle není. Ta výchova například v arabských školách do dneška je v učebnicích o Izraeli hrůza a nikdo tomu nezabrání a děti se to učí a děti jsou úžasní, děti vnímají.
A ty učebnice jsou dotovány z peněz OSN mimochodem. Ale to bychom se dostali zase někam, do složitých vod. Do tunelu. Ne, to, že budou ty lesy pořád zelený a že kytky pokvetou, já myslím, že nad to žádný závěr už optimističtější nedodáme, paní Herbenová. Zapomněli jsme úplně, nebo nestihli jsme vaši spisovatelskou činnost, to je obrovská škoda, ale tak věřme, že se nevidíme naposled a děkuji vám. Děkuji do Milníka, do Olomouce, do Hranic. Nikdy jsem nevěděl, jestli to je jedna hranice nebo víc hranic, ale to nechme být. Mějte se, jo. Mějte se všichni krásně a já moc děkuju za... Děkuju a opatrujte se, dávejte na sebe pozor. Naschledanou ve spolek. Naschledanou, paní Herbenová. Naschledanou. Naschledanou a mějte se hezky. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Zdraví a všeho nejlepší a radost ze života a dávejte na sebe pozor. Děkujeme. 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 Děkujeme.